Tak já to vrátím zase zpátky k low-level tématům a to bude obyčejný programování. Jsem Tomáš Záruský a chci vám ukázat něco o jazyku Cypher. Já se nejdřív zeptám, kdo má zkušenosti s tím, že si třeba napsal v Cypheru něco nad rámec Hello World. Super. Tak já to vemu velmi, velmi zlehka a takhle, řeknu to. Tenhle ambicí tady toho talku je, abyste si odnesli představu, že když přijdete k nějakému Cypher dotazu, tak budete mít představu, jak asi tak funguje a co s ním, jak asi tak chápat, jak se k němu postavit. Cypher je jazyk pro grafovou databázi Neo4j. Já jsem tady už minulej J Open Space měl talk na téma použití Neo4j v Cetinu, což byl náš zákazník, nebo je náš zákazník, a minule jsem to měl. A tam jsme teda dělali nějaký systém v telko. Teď o tom mluvit nebudu a chci se věnovat jenom čistě tomu jazyku. Zvolil jsem si jenom takový úplně jednoduchý příkládek, jenom databáze knih.cz, něco na ten způsob, že nějaký člověk, to jsou prostě ty červený entity, přečet nějakou knížku. To je celý. Jo. Já jsem chtěl, aby tam byla nějaká many-to-many relace. Takže tady jsem chtěl ukázat, že vlastně základní stavební kameny toho Neo4j jsou jenom uzel a hrana. V databázi máte entity, máte tam tabulky, máte tam atributy, máte tam jako nějaký vazby mezi nima. Tady máte jenom uzel a hrany, nic víc. Co s tím dělat dál? Když máme tuto strukturu vyrobit v Cypheru, tak by to vypadalo asi takhle. Je to jazyk, na kterým už je vidět první věc, že se snaží o to, aby byl jakýsi jako ASCII artovej. Takže když ty uzly malujeme jako kolečka, tak oni se snaží, aby tam byly nějaký jako kulatý závorky, kterými se ten uzel jako vyjádří. Jo. Jinak je to samozřejmě obyčejný JSON v tom uzlu, třeba takový to R1, máme to R1 reader, tak potom už ty jednotlivý atributy, to už je obyčejný JSON. A potom ty relationshipy, které jsou mezi nima, tak to zase se píše většinou velkýma písmenama, ono to budí dojem takového obdélníku, takže to dali do hranatých závorek a když chcete prostě udělat strukturu, kde je, že jeden uzel má relationship s jiným uzlem, tak ten uzel nějak pojmenujete a propojíte to tím relationshipem. Jak by se tohleto udělalo v SQLku? To je asi jasný, byly by tam nějaké dvě tabulky, mezi nimi nějaká vazební tabulka. Já tohleto ale tenhle slide neříkám kvůli tomu, aby jsem tady nějak hejtil SQL, já mám hrozně rád, ale chtěl jsem na tomhletom ukázat právě to, jak ty věci, na které jsme zvyklí v SQL, jak se dají pronést do toho Cypheru. Takže když se na ty data, které byly tady, chcete nějak zeptat, tak tím hlavním příkazem Cypheru je příkaz match, který vlastně říká, že milý engine, vyber mi nějaký uzel, který splňuje nějaké podmínky. V tomhle případě to vybere všechny uzly a ten uzel vrať. Takže vlastně ten match si představte něco jako v SQL je klauzule from a ten return je něco jako je select. Ale je to velmi zjednodušený. Jo? Já se k tomu pak ještě dostanu. Podrobnější možnosti jsou třeba, když byste chtěli vybrat uzly, které představují právě tu knížku, tak v SQL by se to dělalo takhle. Tady jsou dvě možnosti, jak to udělat. Ten samý SQL dotaz by byl ekvivalentně napsaný takto. Ten Cypher je typově, není tak typově silný jako SQL samozřejmě, takže tam místo tabulek jsou vlastně labely, to se píše za to dvojtečkou, že nějaký uzel, když máte nějaký label, že je book, tak je to kniha, když máte label, že to je reader, tak je to čtenář. Takže třeba dotaz, který vypíše všechny knížky i čtenáře, tak se v SQL zapsat nedá, to by byl nějaký nesmyslný union, jenom nějakých společných sloupců. Jo. Zajímavější ovšem bude, jak vytahovat složitější věci. A k tomu se vrátím vůbec k tomu, jak funguje SQL. Já myslím, že pro spoustu lidí, kteří dělali něco v SQL, tak bylo velmi přínosné, když ten okamžik, když přišli na to, že zatímco se učili, že píše se dotaz v pořadí select from where, tak ten engine, SQL engine, to nějak logicky vyhodnocuje v jiném pořadí. Nejdřív se vezme ta tabulka from,
pak se udělá jakoby ten filtr na ty jednotlivé podmínky ver a nakonec se z toho vytáhne jenom ten, ta projekce, že jo, by se tomu řeklo v tom jazyce té relační algebry. Takže to lexikální pořadí není stejný jako logický, ale na ten SQL dotaz se dá nahlížet tak, že vlastně ten hlavní model je relace, ta relace vstoupí skrze to from do nějaký pipeliny a tou pipelinou vlastně prochází skrz ty klauzule a každá ta klauzule s tou pipelinou něco dělá. Takže tou pipelinou prostě procházejí relace. Tenhle ten model je hodně blízký i třeba javistům, když nastoupila Java 8. Mimochodem, tady to je ta kompletní pipeline, takhle vlastně vypadá to logické pořadí, když tam dáte ty všechny ostatní klauzule. Nejdřív se udělá joiny, pak se to grupuje, pak se dělá having, což je něco jako where, ale nad tím zgrupovaným a tak dále. Takže takhle vypadá reálně ta pipeline u SQL. Ale tahle ta myšlenka byla velmi blízká javistům, když vlastně začali Java streamy, protože Lukas Eder, což je autor frameworku Juke, tak tady v těch odkazech, který potom si nemusíte fotit, to tam bude na té prezentaci, tak potom právě tam jako vlastně vyjádřil takový přirovnání, že zatímco v SQLku tou pipelinou procházejí relace, tak tady procházejí nějakým streamem typu T, procházejí objekty typu T, map to předělá na nějaký objekt typu R a tak dále. Jo? A tak to prostě proplouvá dál. Takže ta analogie z toho Java streamu je ještě taková pochopitelnější. No a otázka zní, vlastně, když máte před sebou cipher dotaz, tak jako, co prochází tím cipher dotazem? To je asi takový to hlavní. A odpověď zní, že je to něco podobného jako u toho relačního modelu. Tam opravdu jsou nějaké entice, kde můžete mít cesty, můžete tam mít uzly, relationshipy nebo obyčejní skalární hodnoty. A v podstatě, když si ten cipher třeba i prohlídnete, já nevím, v Neo4j browseru, což je vlastně uživatelský rozhraní, kde se to dá procházet, tak tam on si to hezky vizualizuje do podoby takových těch grafů, jak jsem tady měl, ale dá se to zobrazit i v režimu JSONu a tam fakt vidíte jako JSON, kde jsou vysloveně vidět ty entice, ty tuples, že když je to dvojice, tak tam jsou prostě jako tabulka se dvěma sloupcema a tak dále. Takže ten cipher dotaz právě vyhodnocuje to takto a ta match klauzule je na tom, na ní je právě nejzajímavější to, že ty první příklady, které jsem vám ukazoval, tak to byly dotazy nad uzlama a to hlavní, co ta match patterna umí, je, že najde nějaký vzory cest, takže v tomhle případě to udělá cestu od nějakého čtenáře k nějaký knížce a odpovídá to na otázku, jaký knížky přečetl čtenář jménem Jan. V jazyce SQL by to byl nějaký join a cipher se k tomu staví tak, že vlastně najdi mi všechny cesty. Ten engine tam má nějaký vlastně prohledávání do hloubky, který se snaží vlastně zapíchnout to do nějakého uzlu a pak se podívat, jestli tudy vede nějaká cesta, může se tam dát ještě nějaká podmínka na relationship, to je vidět tady dole. A tím způsobem vyhodnotí všechny možné cesty, se kterými potom může nakládat dál. To, jak s nima nakládá, to je právě klíčem k tomu, jak pochopit ten cipherový dotaz, protože on vlastně ten stream těch cest vezme a v dalších klauzulích ho zase zpracovává. Uvedu příklad, tady ještě vidět, ještě jenom, že opravdu jako třeba můžu se tam dát i hierarchický dotazy třeba, já nevím, zobrazte všechny babičky a prababičky, by se dalo říct tady u tohoto případu, nebo všechny celý rodokmén a podobně. Ten hlavní slide, který už mám poslední minutu, tak to akorát to vyjde, to je skoro poslední, tak ten hlavní slide je právě o tom, tady jsem si zvolil složitější příklad. Představte si, že máte zobrazit všechny knížky, které přečetl víc než jeden člověk, tak přečetl ten Jan. To je tady vidět, to je ten Jan a přečetl tuhle knížku, ten dárce, který přečetl ještě ten druhý uživatel. A jak to získám v cipheru? Tak první věc je, že si udělám něco jako group by. V SQLku je group by, v Neo4j žádný group by není. Tam je právě velmi, to je právě dobrý, že group by se tam dělá implicitně. Takže ten match samotný nám vrátí cestu z toho readera na ten book.
a s tou pipelineou prostě projde cesta. Potom ten vid je příkaz, který tu cestu pošle dál, ale přitom, když je tady count, tak to znamená, že všechno ostatní je jakoby v group by, takže on to zgrupuje podle knížek a podívá se, kolik readerů je každá ta knížka. Takže tady přijde stream, kde je vždycky book a její count. Pak to udělá, že to profiltruje ten stream a pak se podívá, pak udělá znova match, ale protože tady už je b a z předchozího streamu nám přišla tohleta dvojice, kde bylo taky b, a ten název té vazební proměny je důležitý, to je něco jako alias SQL-ku, tak vlastně on tady tohleto bčko sváže s tím bčkem a vlastně už dál hledá jenom ty readery, který četli tu knížku b a zároveň splnili tu podmínku. To znamená, že vlastně najde nám to vlastně, jaký ty knížky četl ten Jan. A pak to vrátí zpátky. Takže to vrátí opravdu, že Jan četl jenom tu knížku Dárce, což je mimochodem skvělá dystopická knížka, což je taková dětská knížka, ale hezká. Já jsem tady měl ještě jeden dotaz, který jsem si přece jenom vrátil zpátky k našemu případu, který jsme dělali pro Cetin, kde byla nějaká relace, což je nějaká v podstatě nějaký objekt, který zajišťuje tu přenosovou cestu po nějakým optickým kabelu. Je hierarchický, takže ta relace má pak nějaký relace jako nad sebou a úkolem bylo zjistit, po kterých úsecích optického kabelu ta relace jde, včetně jejich nadřízených. Takže se vzala ta relace, vzala se celá její hierarchie, to je ta hvězdička, kterou se to vytáhne nahoru. Tím bitem se to zgrupovalo do jedné kolekce, pak se ta kolekce příkazem unwind zase rozvine do streamu, vytáhnou se z toho jenom distinktní ty relace a podívá se, na který ty relace jsou právě navázané ty vlákna pak nějakých těch úseků optických kabelů. Takže asi jenom takhle vypadal jako reálný dotaz, který byl jako složitější, ale dá se s tím dělat v podstatě to samé, co v SQL-ku. Osobně mám radši SQL-ko, já jsem si skoro zvolil Cypher, protože mě přišel víc cool, že bych tady se SQL-kem asi moc nezazářil, ale osobně mě mám radši SQL-ko, takže kdybyste chtěli zítra v SQL-ku něco, tak jako může, mám tady ještě prezentaci jednu, ale ten Cypher je skvělý. Takže aby jsem to shrnul, co si odníst, tak stejný přístup k Cypheru jako k SQLku nebo jako k JavaStreamům. Je to pipeline, která popisuje nějaké zpracování dat. Hodí se vám to i u jiných jazyků, takový přístup. Je dobrý se naučit, jak ta match patterna funguje, protože to je fakt jako hodně silný a tady jsou ty hlavní a důležitý klauzule, který s tím něco dělají. Tak to je asi za mě všecko. Děkuju. Prosím tě, mě skoro mrzí, že jsi na konci to tak jako utekl zpátky. Klidně se vrátím. Protože mě to jako hrozně zaujalo už... Mám se vrátit. Ještě mi řekni, kam mám vycouvat, když tak. Jediná věc, co chci ptát, jak si to vyzkoušet u sebe? Co je nejrychlejší, jak můžu začít? Protože já, když tady vidím getting to start, tak to se po mně registraci cloud. Můžu já si to Neo4j nainstalovat lokálně? Já to dělám v Dockeru. Stáhnu si Neo4j Docker. Aha. A dám prostě normálně Docker run -d a běží mi pak na 7474 portu běží Neo4j browser, což je aplikace. Mě mrzí, že jsem ji sem nedal. Je to prostě webová aplikace, kde je konzole, kam dáte Cypher, on vám to vrátí buď ty data, nebo vám to tady na počítači, můžete pak přijít se podívat. No, takže... Přesto se to do toho dají ty data a lágu? Jo, přesně, to je vlastně zase Cypher, porovnávám Cypher a SQL, SQL-ko je vlastně DDL-ko a dotazovací jazyk, tak vlastně to první, co jsem ukazoval, je to DDL-ko, to bylo tohle, je tam nějaký příkaz create, a pak je samozřejmě příkaz, to match je vlastně jakoby SQL dotazovací jako select, jo. Samozřejmě můžete napsat match x, delete x a pak tím všechno smažete, jako, jo, prostě to je jasné. A tam je nějaký IntelliSense v té webové aplikaci, případně používáš to třeba v IntelliJ, jako je tam proto nějaká podpora? IntelliJ je plugin a je tam pro Cypher soubory a je tam nějaká nápověda, nějaký highlighting, je tam normálně a i ten Neo4j browser je poměrně jako, že se jako uživatelsky přívětivý, si myslím. Má to samozřejmě nějaký mouchy, že když pak dáte match x return x na databázi, která má hrozně moc uzlů, tak to můžete uvařit. Je tam nějaký třeba mechanismus, že vám zobrazí maximálně 300 a pak jenom varování, pozor, nezobrazuju vám celý graf. Jo.
Takže to chrání, aby vám to neuvařilo prohlížeč, protože zase úplně velký dotazy potom, když se mají vizualizovat, tak jako pak to není ani přehledný. Jo? To je takový to, na práci s těma grafickýma záležitostma je právě docela jsem, moje zkušenost je, že když se pracuje s těma jako programem typu, že vám se snaží vizualizovat nějaký graf, abyste to hezky viděli, čárečky, kolečky a barvičky, tak pak to jako má určitý jako omezení, že potom ve velkým grafu už se tím způsobem nevyznáte. Pak je potřeba si jako nějak efektivně třeba udělat nějak dotaz, který vám vytáhne jenom kus, protože člověk jako nepobere v hlavě nějaký obrovský graf. Jo. To potom za mnou přišel jako náš ředitel, že vyjeď mi nějaký velký graf, ať to můžu ukázat na poradě, ať je to hezký, prostě, jo. Ale to pak není pro programátora užitečný. Jo. To je prostě jenom, aby se to dávalo do nějakých takových prezentací. Jakože, jo. Ale když chcete řešit problém, třeba typicky tenhle ten problém, co jsem tady řešil, to byl support, kde něco nefungovalo, tak jsem se potřeboval jako zorientovat, jak to v tom grafu vypadá. Takže jsem si fakt jako jsem věděl, že ta relace prostě má řádově třeba 8 potomků, 8 předků, prostě každý má ještě pár dalších, tak to se dá nějak jako ukočírovat, jo. Takže je to takový ty intuici, že ten dotaz mi ještě pomůže, že si udělám tu představu a je pro mě lepší to radši vidět, aby jsem si potom ujasnil, jak ty vztahy mezi těma datama jsou. A potom, když už je to potom moc velký, tak pak už zase je lepší jako třeba programově si na to napsat nějaký plugin do Neo4j a nějak to prostě udělat jinak, ale ta vizualizace už jako potom nepomůže úplně. Jo. To je to moje zkušenost, aspoň taková. Tak jestli jsem odpověděl, nevím.